Valašsko je země drsných bikerů. A přestože je tu řada chráněných území, na kole můžete všude. To by šumavští ochránci zírali. Ať si nechají své asfaltky a tetřeva hlušce. Tady je cyklistický ráj. A taky medvědi, vlci, divočáci a rysy. A sem tam i šílený cyklista. Z restaurace na Pinduli je vidět hřeben Hostýnských vrchů. Za nimi Radhošť a Tanečnice, vrcholy Moravskoslezských Beskyd. My se vydáme na hřeben Vizovických vrchů. Čekají nás typické valašské cyklotrasy. Ty jsou sjízdné jen pro vysportované domorodce. My cizinci musíme občas z kola sesednout, ale tlačit kolo není žádná ostuda. A odměnou nám bude řada krásných vyhlídek. Po žluté značce přejedeme hřeben přírodního parku Želechovické paseky. V Klenčově je vyhlídka na západní část Vizovických vrchů. Při zdolávání hřebenů Moravských Karpat, ať už jsou to Vizovické vrchy, Beskydy nebo Javorníky, se často otevírají pohledy do krajiny. To je díky tomu, že Valaši, kteří to tady ve středověku osídlili, hospodařili na mítinách. A kde není les, je vyhlídka. Po dlouhém sjezdu po louce do Provodova pojedeme na hlavní hřeben. Stoupání je pekelné, ale když tu budete bez dětí, vyšlapete na kole až nahoru. Na Komonec! Na vrch Komonec je ještě daleko. Nejdříve navštívíme poutní kostel Panny Marie Sněžné na Malenisku. Byl postaven nad léčivým pramenem. A pak nás čeká dlouhé stoupání ke zřícenině hradu Starý Světlov. To už budeme nahoře na hřebeni. Stoupání ke hradu se dá vyjet, ale ne s dětmi. I když 10letá bajkerka Roza z Nového Hrozenkova, ta by to určitě zvládla. Co to je? Utečte rychle! Tak to bylo ofous. Ten kretén nám málem zabil děti. Lidi, neblbněte. Nejste v lese sami. Člověk by čekal útok medvěda, ale tohle nás opravdu překvapilo. Odteď budeme chodit a jezdit jen pohromadě. Jsme v divočině. Hrad Starý Světlov byl v 15. století sídlem loupeživé bandy Pankráce ze svatého Mikuláše. A protože ho moravští stavové nedokázali porazit, raději od něj hrad koupili. A my stoupáme na vrch Komonec. Dobili jsme kopec Komonec! Jo, Komonec jsme dobili a dáme si oběd. Hoří, jsem správný zálesák. Titanový vařič Esbit váží 11 gramů. Hrnek na kafe je taky z titanu. Dnes nemáme koupené rychlojídlo, ale uvařili jsme si. Kuře tandory se smetanovou omáčkou. Holkám chutná, milují pálivé. A když říkám pálivé, myslím opravdu pálivé. Nakonec si dáme kávu s mlékem. Sjedeme z Komonce a po modré značce pokračujeme na Engelsberg. Využijeme tažnou tyč stezkový aligátor, protože Týnce je teprve 6 a už je trochu unavená. Cesta je skvělá. Úzké pěšinky hustým lesem. Z hradu Sehradu neboli Engelsbergu nezbylo skoro nic. Sjedeme do sedla u Horní Lhoty a znovu stoupáme na hřeben. A máme tu další panoráma Hostýnských vrchů. Po úzkém singletracku pokračujeme na Spletený vrch. V sedle pod Spleteným vrchem si trochu odpočineme. Smrt motorkářům, to je trochu příliš. Na vrch Klokočí už musíme tlačit. Typické valašské cyklotrasy vypadají přesně jako tato modrá turistická. Odměnou za drsné stoupání je panoráma Hostýnských vrchů a jejich podhůří. Pozdravíme Vendelína, patrona poutníků a pokračujeme z části pěšky na rozhlednu Doubrava. To bude teprve vyhlídka.
Dnes mají zavřeno. A k tomu nám došla voda. Naštěstí je na blízku pramen s kapličkou, věnovanou svaté paně Marii Lurdské. Voda z pramene vyléčila před 100 lety 2 děti ze španělské chřipky. Vyjedeme zpátky na hřeben a po modré se vracíme na Spletený vrch. Od rozcestí pod vrchem jedeme doleva po Červené a pak po široké lesní cestě směrem k Hájence u Horní Lhoty. Jenže se tu kácelo a cesta je v hrozném stavu. O kus dál to už naštěstí jede. Po dlouhém stoupání k Engelsbergu si to svištíme lesem, cestou, necestou na paseky po cyklotrase 5069. No, svištíme. A už zase jedeme. Jak vidíte, cesta je pohodová. Slunce za chvíli zapadne. Snad nepojedeme lesem po tmě. Krásným bukovým lesem sjedeme do údolí. Pokocháme se vyhlídkou na menší hřeben před želechovickými pasekami. Po něm pojedeme za chvíli. Stále po trase 5069. Valašsko je krásné. Panenská příroda, drsný terén, žádné zákazy, příjemní pohodoví lidé. Zdravíme Svačinovi ze Želechovic. A stejně jako jinde v Čechách, vlastně na Moravě, většina svátečních cyklistů jezdí po rovině po asfaltu. Takže tady v kopcích potkáme za celý den jen pár turistů a bikerů. To je ten hřeben, po kterém jsme dnes jeli. Trasa je náročná a když pojedete s dětmi, měli by umět jezdit v terénu a mít natrénováno, jako naše malé superbikerky. Příště se podíváme na Křivoklácko, tam je taky hezky. A jezděte ohleduplně, ať nikoho nezraníte.